Tak vítám před kamerou trenéra hostí, pana Jiřího Teplého, a hned otázka na dosavadní průběh sezóny. Jak jste spokojen? Tak já jsem spokojený, protože nám loni odešlo dost hráček a nevěděli jsme, jestli družstvo dáme dohromady, ale podle výsledku zatím a i podle hry, kterou zatím předvádíme, si myslím, že se nám to podařilo a že to družstvo, přestože má ještě velké rezervy, je schopno hrát dobře v této soutěži. V televizi jsme mohli sledovat váš duel s Prostějovem, což byla repríze minuloročního finále, a tam jste určitě nebyli bez šance na nějaký úspěch. Myslíte si, že se vám podaří v letošní sezóně potrápit tohoto favorita? Tak samozřejmě, že bychom ho rádi potrápili. Určitě to nebude jednoduché, protože naše družstvo je vlastně složeno nějakých 7-8 hráček, kdežto Prostějov má velmi kvalitní lavičku a má náhradu na každém postu velmi kvalitní, což si myslím, že zatím my nemáme. Ale v každém případě, když se nám bude dařit, může se to někdy stát. Určitě by bylo dobře, aby se to trošku zdramatizovalo. A jaké jsou teda vaše celkové vyhlídky a přání do sezóny? Tak vzhledem k tomu, že je to nové družstvo, tak jsme si, nebo z velké části nové družstvo, tak jsme si zase nějaké vysoké cíle nedávali, ale na základě vývoje zatím, který je, tak si myslím, že bychom měli se dostat do čtverky a pak se uvidí, hrát co nejlíp a hrát potom zápas od zápasu a dostat se co nejvýš. Dobře, takže vám přejeme hodně štěstí, ať se vám to podaří. Naschledanou.